No. Potřebujete nějaký podklad. No. To je ta jeska dole. Aha. Tohle to si jenom udělejte uši, tady to my to máme na 30, vy si to udělejte na... No i ty křídla jsem asi udělal. 23. Tohle... Proč na 23? To je moc úzký zase, ne? To je vždycky podle šířky skřínky, do které to rovnáte. Třeba, třeba, ale tady u těch dětských teček, když to dám takhle... No. Jo. Tak to bude jedna, prostě... Jedna, druhá. Tak to bude takovýhle zbytečně velký oný. Mhm. Jo, a nedrží to tam tolik zahnutý, protože tam toho je málo zahnutýho. Jo, vy byste potřeboval. Jo. A to je duct tape teda. 27 vám by podle mě stačilo, když by to bylo na 22, si myslím. No. A to, co uděláte tady 22, uděláte stejný 22 křídla. Aby to bylo všechno čtyřka. Stejně široký. Jo, vidíte jo takhle, to? Jo, tyhle ty křídla jako do šířky. Všechny tři jsou stejně široký. A takhle to je jedno. Tohle to je jedno, to je na vás. Jasně. Ale zase, tohle to je půlka ano. toho křídla. Jo? Jasně, jasně, to chápu. No, to je celý. Mhm. To je paráda. Prodávají to, stojí to asi litr, plastová tady ta skládačka. Fakt. Jo. Jo. Státových tečkách, no moje.